přivítala, poděkovala vám a ocenila vás za to, že jste celý týden sportovali tak, jak se má. Všichni mají zavřenou pusu, ale prosím. Báječní. Pro nás jste to určitě splnili. Dovolte mi teď, abych přivítala zástupce z kuchyně. Moc děkujeme za celý týden mezinárodní kuchyně. Děkujeme, velký potlesk. Chtěla bych moc poděkovat všem, kteří nám pomáhali. Chtěla bych poděkovat vlajkonošům, kteří se o vás starali. Prosím o potlesk. Chtěla bych moc poděkovat a poprosím vás o úplné ticho, protože si myslím, že největší potlesk si zaslouží ti, co pro vás celou olympiádu připravili, zorganizovali a celou olympiádu vás provázeli. Takže velký potlesk pro paní rozhodčí a pro vaše paní učitelky. Chtěla bych moc poděkovat i Sokolu, že nám půjčili stanoviště a sportoviště. Vítám tady prezidenta naší olympijské vesnice, našeho pana ředitele, a vítám tady zástupce Sokola, paní Gemperlovou. Tímto předávám mikrofon a slovo a začíná slavnostní ceremoniál. Požádám vás o slavnostní naladění, vzorné vyrovnání. Nejdřív zazní proslovy, potom olympijská vlajka půjde dolů a možná jste si všimli, my jsme celý život, celý týden žili olympijsky a žili jsme takový ten život takový, jako je. Někdy se vyhrává, někdy se prohrává. Včera jsme si i zkusili, že někdy jsou i zranění. Vy jste předvedli, že se dokážete postarat i o spolužáka, který je třeba v nouzi. Dokázali jsme, že máme lékaře a záchrannou službu, která se o nás umí postarat. A teď se budeme muset vyrovnat i s tím, co přináší život, že nemáme olympijskou vlajku. Olympijská vlajka se nám přes noc ztratila, ale my si tím nenecháme vůbec zkazit náladu. My tu vlajku symbolicky odneseme a symbolicky se s těmi olympijskými hrami rozloučíme. Já požádám paní Gemperlovou, aby vám řekla pár slov a poté předáme slovo panu řediteli. Měli jste to úžasné, já jsem vás občas sledovala. A blahopřeju všem, protože v takovýchto podmínkách, v těch vedrech, jste dokázali hodně. Takže dále sportujte, dneska ten sport se vám hodí pro život, je to trend života. A nakonec i víte, že i v seniorském věku se dá sportovat. Takže i držte a třeba si jednou zvolíte nějaký hezký sport, který vás bude. Já budu stručný. Takže milí sportovci, vážení organizátoři, vážení rozhodčí, všechno jednou končí, dneska končí naše olympiáda, nebo vaše olympiáda, která začala v pondělí. Byl to úžasný týden a určitě, jak jsme si říkali, v pondělí tady, když jsem vám přál, abyste si to užili, abyste si našli spoustu nových kamarádů, a abyste získali spoustu sportovních úspěchů, tak si myslím, že se vám to moc a moc podařilo, protože když jsem na vás koukal, jak sportujete, jak bojujete, takže jste se určitě i řídili heslem, že není důležitý vítězit nad ostatními, ale nad sebou. Vy jste úžasní děti. Takže vám patří velká gratulace a všechno to, co jsem tady přál, aby se vám splnilo, tak se určitě splnilo, protože jste si určitě našli mezi sebou i spoustu nových kamarádů, včetně vlajkonošů, takže máte určitě na co vzpomínat. No a já bych teda ještě, tady paní mejstříková už poděkovala všem, tak já bych ještě se k ní přidal, zopakoval to, protože děkování není nikdy dost. Takže děti, vám přeji a děkuji za to, jak jste byli úžasný. Všem organizátorům, pedagogům, paní učitelkám, vychovatelkám, asistentkám děkuji za jejich každodenní mravenční práci, přípravu, několika měsíční přípravu, bylo to velice namáhavý a myslím si, že to je
ochrnitelný. Takže to nám věnovat moc a moc a plně. Dále bych chtěl poděkovat ještě tam Lajkonošům, protože si myslím, že pomáhali dětem, že jste se nám zájem pozbuzovali, že jste si fandili a hodně poslali. Olympijskou vlajku. Dnes oslovení vlajkonoší, vemte to poklusem. Báječný. To už je pět. Na šup, šup, šup. My vlajku jenom symbolicky odneseme. Ještě naposledy si pošleme olympijský oheň, který na konci předáme panu řediteli. Tímto považujeme olympijské školní hry za ukončené.